Ahoj, děti! Strana nadepsaná v 4 je zakončena druhým cvičením. Toto cvičení si myslím, že zvládnete zcela samostatně. Prosím, nezapomeňte si přečíst zadání, přerušte video a samostatně vypracujte. Až to budete mít hotové, tak se samozřejmě vraťte. Řešení porovnáme. Držím vám palce, dejte se do práce. Výborně, vypracovali. Nyní je řada na mě. Takže si připomenu zadání. Prohlížej cvičení 1, přečti a vyber. Takže cvičení k prohlížení mám tady, takže to si také trošku zvětším, aby se mi to potom dobře prohlíželo. A přečtu. Hm. Táta půlí. A mám na výběr kapra, ořech, jablko nebo jablíčko. Hmm. Pravda může být všechno. Jenže ten úkol patří k prvnímu cvičení. A tady, tady dole, v té druhé části, je napsáno táta půlí jablko nebo jablíčko. Takže vybírám jablíčko. Je to úkol k prvnímu cvičení a tam je o jablku. Čtu další větu. Máma umí výběr dárky, lodičky, perničky. Zase pravda může být všechno. Ale v článku máme. Máma umí lodičky. Takže vybírám lodičky. A kontroluji, ano, vítí to zeleně. Takže já to mám dobře. A co vy? Vy samozřejmě také. Takže bezvadný zvládli jste i tohle cvičení, které vás prověřilo, jestli jste si z článku všechno pamatovali.